Dobrý den a vítejte. Rozšiřujeme naši řadu ručního nářadí pro automechaniky a představujeme verze ráčen s kompaktními a dlouhými rukojeťmi a dodatečné velikosti nástrčných klíčů, abychom svým uživatelům mohli nabídnout skutečně kompletní sortiment. Ráčny Milwaukee se vyznačují konstrukcí z 90 zuby s pootočením o pouhé 4 stupně. Tato vlastnost v kombinaci se štíhlým profilem hlavy a zapuštěnou páčkou pro volbu směru otáčení nabízí lepší přístupnost, která umožňuje pracovat i na nejvíce stísněných místech, jako je palubní deska vozidla. Nyní uvádíme na trh dvě velikosti kompaktních ráčen. Čtvrtpalcová ráčna má rukojeť dlouhou pouhých 76 mm. 3/8 palcová je dodávána s rukojetí 127 mm, takže vzniká ideální tvar pro rychlé odstraňování matic a šroubů tam, kde je málo místa. Pro aplikace, které vyžadují větší páku nebo delší dosah, uvádíme na trh tři verze s dlouhými rukojeťmi, které uživateli poskytnou snazší přístup do stísněných míst. Čtvrtpalcová ráčna bude dlouhá 229 mm, 3/8 palcová 305 mm a půlpalcová 457 mm. Nyní se podívejme na naše rozšíření nástrčných klíčů. Rozšiřujeme naši řadu až na 4-milimetrový klíč pro čtvrtpalcovou ráčnu, aby uživatelé mohli pracovat například na světlometech nebo spojkách. Pro ráčnu půlpalce jdeme až na 36 mm. Tento klíč se často používá pro práci na nápravách a nábojích mnoha osobních a malých nákladních automobilů. Všechny velikosti nástrčných klíčů lze zakoupit jednotlivě a všechny používají inovativní design boků Milwaukee 4 Flat. Ten zajišťuje lepší úchop jak pro použití s plochými klíči, tak pro ruční utahování. Navíc dává klíčům protiskluzný tvar, zůstanou na svém místě a neodkutálí se. Pro rychlou identifikaci jsou velikosti jasně vyraženy na boku. Takže abych to shrnula, rozšíření řady ráčen a nástrčných klíčů Milwaukee poskytuje uživatelům celou šíři velikostí, které potřebují pro práci na malých i velkých běžných aplikacích.